Čau, nový video. Nastavil jsem si nově mikrofoneček i kamerku. Doufám, že bude vidět nějaká změna. Každopádně jdeme se na něco podívat, nevím ani na co. Dáme si chvíli asi pokoj od Adély. Každopádně, kdybyste měli nějaký návrh na nějakou reakci, tak napište do komentáře. Nebo kdybyste chtěli aspoň pozdravit ode mě příště speciálně do videa, tak mi napište si pozdravit do videa a musíte mít odběr, vole, s kontrolou. Tak a mě napadlo, že dlouho jsem se nekoukal, vlastně asi jenom dvakrát. Třikrát. Na našeho starého dobrého kámoše Fizzyho. Měl jsem od něj nedávno ten drink, ochutnávka je tady někde na kanále. Teď jsem měl i od Taryho, tak je tady ochutnávka na kanále. Pro odlehčenou juknem asi dneska na něj, ale říkám, kdybyste chtěli sugar denny, něco, nevím, teď se tam to kolem ní taky děje plno s tím Tadeášem, tohle, viď, blázinci, ona ho odškrtla, vole, tahanice o prachy, za všechno může ta stará tlustá kráva, vole, jeho matka, vole. A no, ale teď něco na odlehčení. Koukal jsem, nebo nekoukal jsem na to teda dlouho, ale koukám. No, jsem chtěl říct, že mu to trošku upadá, ale ty starší videa tam mají furt rance, no. Tak dáme asi to poslední, nebo který je dobrý. To poslední. Já si ještě zčuknu, jestli mi všechno funguje, snad jo, jdeme na to. Rychle, skáčeme z okna. Dobrý. Dobrý, rychle, pojďme, jdeme, matlučko, tam ta jedeme. Jinak venku už je docela hezky. Jestli chcete, abych příští video natočil venku, dám si noťas na pergolu. Tak mi to taky oznamte. Budu rád za každý like a komentář, protože to podporuje algoritmus. Čau, je to tady. Vyrážíme zase opět lovit klauny. Mezi... To kurva bylo mi nějak haproje zvuk, ne? To fakt hodně, ale pozitivní je, že právě teď máme plno nových informací, díky kterým můžeme klauny... Čo, on trošku ráčkuje, jo, to jsem slyšel teď poprvý. ...klauny konečně zastavit. Tak jo, jdeme na to. Teď zase slyším hovno. Dobrý, musel jsem vyřešit malý problém. Jedeme. Je byl nějaký úplně nový intro. Jak z nějaký kriminálky. Lovci klaunů. Tak jo, poslední dva roky pracujeme na rozkrytí celé téhle záhady. Ty vole, mu takhle ráčkoval vždycky. Bo co to je, do prdele, to už z toho jeblo. Kdo jsou klauni a odkud pocházejí? Zjistili jsme, že každý klaun vypije denní dávku klaunia, což je nápoj, který proměňuje lidi v šílence. Proměňuje, ale mluví zase jako docela normálně, jak to, že už nemluví tím stylem. A jak jste mohli vidět, v minulosti to bylo poznat i na Víťovi, kterýho klauni nejspíš donutili vypít celý nápoj klaunium. A proto... Ty vole, to je poprvé, co slyším mluvit normálně, a ne. Takhle, humy, jsou tam klauni! To byl tak zvláštní. Každopádně tentokrát se vydáme do děsivé opuštěné továrny, odkud klaunium vyváží... Tak to už vím, proč to má tak malou sledovanost, protože nemluví jak dement, takže to... Neutrží moji pozornost. ...do celé České republiky. A myslím si, že to bude fakt děsivý. Tak rozhodně sledujte, my jdeme do auta a vyrážíme. Ty byly, já úplně nevím, jestli bych to měl teda pouštět teď večer. Tak jo, kluci, zbývá mi poslední zatáčka a budeme na místě. Výborně, tak co, jste připraveni? Jo, jsme připraveni. Snad... Jehle dva známá, ten vepředu mi nějak nic neříká ani. Píši, co si to nechal narůst za knír. Píčo, zorničky. I když mu svítí baterkou do ksichtu, tak rozjetý. Jsme vzali úplně všechno, aby jsme byli dostatečně připraveni. Jo, dokonce jsme sebou vzali i tohleto balení fizzy drinku, ale to radši... A ten jsem zrovna měl, ne, hovno, co jsem to měl? Červený, malinu. Moc ne, ten od Taryho jsem měl oranžový, ten mi docela chutnal. Necháme v autě, protože s plnýma rukama by se nám blbělo. Jo, tak jdeme.
Tak jo lidi, tentokrát jsme zastavili auto 200 metrů od místa, protože minule, když jsme zastavili přímo na tom místě, kde jsou klauni, tak nám ho celý zničili, takže doufám, že tentokrát si našeho auta vůbec nevšimnou a my vycházíme. To je nesympatický, jak mluví normálně. Kluci, dávejte pozor, tahle cesta je fakt nebezpečná, hlavně aby jsme někde... To asi berou jakoby vážně tohle. ...kde nezakopli. Jo, souhlasím, ale vypadá to, že už jsme blízko budovy. Jo. Kluci, tamhle je světlo. Co? To vypadá na nějakou klauní sešlost. Cože? Pičo, tam je nějaký skvot plný bezdomovců. Oni tam tančí, to je spíš nějaká party nebo něco. Jo, vypadá to tak, to co? To je fakt divný, ale měli bychom jít dál, aby jsme našli nejbližší vchod. Pojďme opravdu. Jo! Říkám se, jsme jde v lese, ne u někoho na zahradě. Dobře. Kluci, vidíte to? Tamhle svítí světlo vzadu. Jo, to bude asi nejspíš nějaký hlavní vchod, měli bychom se tam vydat. Ale musíme dávat pozor, ať se nás ne... Že tam šajnuje tím... Světlem do ksichtu, to si vás určitě nevšimnou. Všimnou nějaký klauni, abysme když tak zezadu mohli opatrně chytit. Jo, je to tak, jo, tak. My jsme mohli zezadu chytit a probodnout, vole. To je za ksichty, kurva. Čili nějakej vyrýsovanej, ne, vole. Pojďme se tam podívat. Oh, tohle je fakt hnus, vidíte, jak to svítí tady ten klaun. Ale koukej, šipka. Jo, tak to znamená... Píčo, to jsou jak dveře do nějaký hodně starý večerky, v hodně zapomenutý vesnici. Takže tohle to by mohla být cesta. Jo, jo, dobře, jo, kluci, tam nikdo tam není, tak jdeme. Jo, dobře, stejně půjdeme opatrně, tak. Dobrý, fakt tu nikdo není, pojďte, pojďte. Co, tady je to obrovský. Koukněte na tu pavučinu, až bude popcorn. Ty vole, popcorn, dal bych si popcorn, ty vole pavučiny, no. Já jsem měl teď popcorn, a moc mi nechutnal, byl nějaký lacinej, vole. Jo. Ty líst. Akorát toho mám plný zuby, kurva. Co? To jsou nějaký tikety do cirkusu asi. Cože? No, asi jo. Slyšeli jste to? To byl nějaký Já už to začíná. Klaunský smí! Oh, ale nesmíme se vzdávat. Hlavní mise je dneska najít klaunium, takže jdeme dál. Lidi, momentálně tady chodíme. A proč jako klauny, kdyby tam fakt hledali něco paranormálního, víš co? Se musím někdy podívat na toho Dannyho, jak dělá ty... No, ten urbex, vole, nebo co, vole, to by možná bylo taky dobrý. Už 10 minut a upřímně je to fakt obrovský labirint, vůbec ne... Říkám, když tak dejte nějaký návrh do komentářů, vaše přání bude vyslyšeno. Možná. Nevíme, kudy kam máme jít, ale napadlo nás jít za tím smíchem těch klaunů, protože si myslíme, že... Tím to vypadá, že jdeš za světlem. V místnosti, ve které tančili, by mohlo být aspoň jedno klaunium. No, uvidíme, tak jo, jdeme a snad něco najdeme. Kluci, vypadá to, že tady odsud ten smích jde fakt nejvíc, už je fakt hlasitý. Myslím si, že... A já už ho neslyšel. ...že se skoro blížíme. No, to... vypadá to tak. Oh, tohle vypadá jako zvláštní chodba. Jo, je to tady totálně divný a všude to je úplně jiný. Viděli jste to? Tamhle ta místnost blikala? Jo. To je klaun. Pozor, hlavně kluci, tak. Co, kde je? Asi je někde za rohem. Jsi to šel vysrat. Co, počka, tady ta místnost nepokračuje. Já myslím, že to jsou hajzdel, jsou nějaký pojistky. Tady to je slepý. Jo, je to je slepý, jako budete vy potom tomhle díle, vole, svícení si do ksichtu. Ty místnosti, odkud vyšel, pojďme. To je opravdu zvláštní. Tak tady to je fakt divný. Co je to za zlatou místnost? Oh, to vypadá fakt divně. Jo. Kluci, to vypadá na tu místnost, kterou jsme viděli zvenka. Ale kde jsou ty klauni? A jo, to je ona, tady tančili, ale všichni zmizeli. To asi jo. To viděli zvenka, píčo. No, ale mohli bychom se jít podívat na ty stoly, jestli se tam nenachází nějaká láhví. Jestli se tam nenachází nějaký zbytek žrádla, nějaký ten, vole. Klauny, a to je to nejdůležitější. Jo, super nápad, jdeme toho pojodit. Kluci, tady není nic jiného než hromada prázdného popcornu a našel... No tak už to jste žrali ještě do prdele. Jsem tenhle ten tiket, na kterým je nějaký číslo, nevím, jestli se nám to bude hodit. No, to si myslím, že nic neznamená, ale víš, jo, našel jsi tam ty něco? No, v téhle ty police se nachází. Si myslím, že to číslo bude potřeba do náš další nějaký kauzový píčoviny. Jenom zase popcorn a samý odpadky, žádný klaunium tu bohužel není. Kluci, podívejte se, nástěnka, co tam je napsáno? Fyzikru plán pro mě. Vole, já jsem nějaký mimo místo, já nevím, co to je to klaudium, ty vole, já jsem neviděl předchozí díly. Měny, Vítěz, že už byl chycen a klaunium. A další na řadě asi umy. Kluci, tam je nějaký klaun a dívá se na nás. Co? Kde? Tamhle.
Jak vypadá přátelsky, ne, když nemá bá. Tak to je nechutný. Prej, fuj, to je nechutný, vole. Nej, co dělá? Co to dělá? Proč mává? On tam zalezl. Tak to fakt nevím, tohle to je fakt děsivý. Pojďme se tam podívat. Co? Co? Zmizela, jsou tam jenom balonky. Kluci, já si myslím, že tohle to je jenom past, aby nás odlákali od klauny a tam bychom rozhodně chodit neměli. Já si myslím, že tam půjdou. No to je pravda, ale kam... To je vždycky, jak máš nějaký horor, jo. Proč tam ty lidi jdou, když očividně v té stodole, kde se otevřely dveře, vole, něco tam bliká, tak tam něco asi bude, ne? Když se zabalil, já bych do prdele, vole, ne? Že tam vždycky jdeš a pak cípneš. Tam teď! No, tady je ještě jedna místnost, tak se pojďme podívat tam. Co? Kluci, vidíte to? Co? To tam je žebřík dolů. Jo, to vypadá jako nějaká studna uprostřed místnosti. Jo. Čo, studna utrpení. To už je opravdu divný. Jsou třásně na stromeček. Se pak bojím. No, myslíte, že bychom se měli vydat dolů? Já si myslím, že to je lepší mnohem se vydat tam dolů do té díry, která nevíš kam vede, než jít těma dveřma, co šel von. Furt je to lepší. Asi jo, Víťo, zkus tam vlézt. No, tak jo, já tam jdu. Akorát, že samozřejmě on už mezi tím šel na po schodech a bude tam samozřejmě čekat, čo? Hlavně opatrně, když tak vám řeknu. Tak. Dobrý, kluci, jdeme za ním. Jo, jdeme, asi jo, pojďme tam. Lidi, upřímně. Ty vole, ona tam je fakt nějaká díra, já jsem si, že to ani nikam nevede, to je nějaký květináč, vole. Vůbec nechápu, kam jsme se to momentálně dostali, ale jak tak koukám, tak jsme v nějakém sklepě. No, doufám, že tady bude klaunium, protože všechny šipky vedly sem. Kluci, vidíte to? Tady jsou všude To jsou nějaký youtubeři, ne? To je rady, nebo kdo to? Kolem nějaký obrazy a jsou na nich český youtubeři, tohle je fakt zvláštní. Jo, souhlasím a vypadá to, že jsou tady snad úplně... Ty ostatní teda neznám. Je všichni. Jo, a dokonce se tady nacházíme i my, ale nejvíc děsivá věc je to, že všichni vypadáme jako klauni. No to jo, no, vypadáme zvláštně. To... Tohle si ty, Víťo, já, Anetka, Domča, co? No. Ale vypadá to, že tady chybí Humy a ty, Dome. A já, no, bude to mít určitě nějakou spojitost. Ticho! Slyšeli jste to? Z týhletý místnosti se ozývá nějaký klepání. Jo, furt se ozývá. Tak tam pojď. Tak na co čekáš, tak tam pojďme, no. Tak tam pojďme. Ale potichu. Jo, opatrně. Kluci, tady jsou samý dveře, to bude klepat někdo za nima. A co? Tyhle dveře nejdou. A tady dokonce ani není klika. Hlavně pozor, kluci, dávajte pozor. Zkusíme se jít podívat sem. Jo, jsou už tu jenom dvoje dveře a tyhle mají nějaký otazníčky. Jo, maj. Zkusím to otevřít. Něco bude. Jo, otevři je. Co? Vy jste to zavřuto? My jsme byli ve studiu, cože? Co? To je fakt zvláštní, aby jsme se nacházeli ve studiu, zkuš si je otevřít znovu. Jo, tak já to zkus je radši otevřít znovu. Zkusím. Co, kluci? Jo, takhle, dobrý, no. Ty tohle je fakt divný, teď jsme úplně v jiný místnosti teďko. Jak je to možný? Já vůbec nevím, ale pojďme se tam podívat. Jo, jdem se tam zouknout. Kam se ta místnost podělá? Koukáte, tady jsou všude fyzi plišáci na laně, Víťo. Jo, a jsou... Ty vole, fyzi má svýho plišáka. Jsou rozřezaný. Úplně zničený, jak kdyby je někdo rozřezal. Fuh. Někdo je vyvrhnul. Ale tohle vypadá fakt strašidelně. No to teda jo, ale tahle místnost je stejnak úplně slepá, takže bychom se měli jít podívat do těch dveří naproti. Tyhle ty dveře jsou divný. Kluci, podívejte, na tady tom obraze jsem konečně i já. Tak tohle bylo... Ale jo, to bylo dobrý. Fakt děsivý, to... Už jsem normálně trochu lek snad. Oh, kluci, tak tohle to je fakt hnus. To jsem nečekal, to bylo dobrý. Tady je nějaká voda. Co? Myslíš, že to je klaunium? No, já fakt nevím, pojďme se tam kouknout. Každopádně tam je napsané, aby si ochutnal, tak co jiného dělat, než tu záhadnou vodu vypít. Knout. Kluci, tak tohle je fakt strašný, tahle místnost je úplně celá zatopená nějakou černou tekutinou. Jo, je to... Celá zatopená si představuju trochu jinak, ale... Voda tam je. Fakt hnus a myslím si, že ta černá tekutina bude klaunium, protože je tady úplně všude a klauni ho má... Já si myslím, že to bude medvědí žluč. Mají asi tolik, že ho tady po sobě třeba lejou, to je fakt zvláštní. A vedle mě se dokonce nachází tahle lednička, okolo který jsou samý šip. No tak to budete mít i vychlazený to klaunium, to je nějaký jejich novej ten, jo?
To prodávají, nebo co to je to Claudium? Teď na ní ukazuju, takže si myslím, že tam taky něco bude. Jo, Víťo, je úplně plná. No jasně. Že jo? To si musím sehnat. Nebo co? Uveďte mě do toho. A Klaunia. No, tak to bychom rozhodně měli aspoň jednu tu flaštičku vzít. Jo, to bychom měli, ale kluci, říkám si, co je to tady za přístroj. Co? To bude nějaká nádoba a určitě v ní taky bude nějaký Klaunium. Ale Dome, nejdůležitější, aby si vzal tuhle lahvičku. Kluci, co to tady bliká? Jo, co to je? Ty pičo, tak to jak se tam, vole, vy to vytelil. Nejdůležitější, aby si vzal tuhle lahvičku. Kluci, co to tady bliká? Jo, co to je? Jako dobrý, vole, střihy. Dome, máš tu lahvičku? Mi volá matka, že je večera na stole. Ty vole, už tam vraždí tu jeho pichnu. Oni nedělali mi Klaunium! Cože, to si dělá? Ty vole, dobrý? Takže to bude asi další díl pak, nebo něco, ne? Ty vole. Docela mě to udivilo, ani to nebylo tak trapný. Mluvili normálně. Docela zajímavý. No nic, vyjádřete se, řekněte, co byste chtěli příště. Co si o tom myslíte? Každopádně já jdu do prdele.